Okay, got it. If we're gonna get out of here, we need a ship, one that you can fly. Now, I found an inmate with the skills to hack the network and call one down from orbit. Bad news is they're in the shoe. Maximum security. Be fucking tough getting in there. Cool bothering you? Yeah, ever since I got it. Yeah, they can scramble your brains a little bit. Don't worry, you get used to it. Yeah, you sure know a lot about this place. Yeah, I've had nothing but time. Okay, so, what's next? The shoe? Can we just waltz our way in there? No, I wish we could. It's not gonna be that easy, bruv. Look, I've been here a long time. I've got privileges that you don't. So I'm gonna have to take you a different way. But I'll be your eyes and ears, and I'll guide you along. Don't you leave me hanging. I got you. Unless you know I'm a pilot. No, I'm afraid not. Right, I'll get that door for you. Jo, střílet a když buto, tak toto, jasně. Nevidím, kolik mám celkem nábojů. 15, aha. Dobrá, tak tohle to bylo testování zbraně, co jsme se někdy čítali, ale budeme to radši dělat ručně. Většinou, když to půjde, vl. Dead Space, ale budem se koukat na... Budem se koukat nahoru. Můžeme do hlavy vrátit do zbytkem, to už asi je funkční. Takže jsem vede náboj. Vypínání funguje dobře. Jsou hezký, ale jsou taky zvláštní. Hm?
plecháč, vypadá, že co na hodě. No ne, 4 náboje. Už mám víc, než jsem začal. Tak pro plecháč je asi hotový, to nemá smysl řešit. To zabít nejde, nebo... Šlápnout. Já mám full inventory munice. Jo, aha. Energie konven. Full kapacitu. Jo. A jak potřeba spíš tu munici. Teďka to škoda něco dělat. Asi se. You'll need to find security credentials. Look around for any dead guards nearby. If the bottom would rest loose. Wait, what? You don't have a choice. It's the only way through that door. What a mess. You do what you gotta do in here. This place has a way of changing you. But I didn't have a choice. Inmates were tearing through the block. I had to seal the door. Does anyone copy? Yes, Officer Jane. Gordon Cole? Where are you? In my tower. Watching. What? Why? What's happening? The end. Did not work. Of a long journey. Já si myslím, že 4 teďka vystřelil, takže bych měl mít bez problémů 4 náboje tady na zemi. Super.
tak sem nebo sem. Vede dolů. Vrátí dolů, tak jdem sem. Kde je víc těch možností? Já půjdu tam nejdřív. Tady to možnost trefit každý, že to je při cestě. Námhle to přehlídneš. To by mohlo být jako bonus něco. Jsou prachy. Nevím, jestli k ním dostat. Jak se dostat k těm prachům? Tady jsou taky ty. Energetický konverter. Tady vůbec nevím k čemu je, ale mám jich dost. Zatím je to neznámá. Ten je dost... To nedává úplně smysl zatím. Kdyby jsem přišel... Jsou ty lesklé věcičky, se lesknu až sem. A tím to nechám bej?
jediná výtka v tom té hry, v pohodě. Jenom tady se mohl na ně zautočit, že jo, předtím, zhra. Tam mohli přidat, ale... Na druhou stranu. Zatím něco pouštět, klidně. Protože to fakt předčilo mý očekávání. A to jsem na nějakých streamech to viděl, že to hraju. Je to nádherný. To na videích není vidět, prostě. To vždycky bylo něco schovaného, vždycky nějakou zákutíčku v těch dílech. Jo. Tak se jdem podívat na amulice. Tak se leze počet do Ečka, to tak pohoda. Nahráváme. Nejspůsob lokace teda. Tady se vylez nedá, to si zvyknu časem, bude to úplně super. Prostě jenom územně věci. A přišel jsem tu do tam. Okay. Nejde jít. Jo, tak to zrovna těch nejde. Tak, teď můžu asi sám. Ej, by mělo být něco schovanýho. Zatím mě docela vypejkají, když někam zajdu. Ty vole. Tak to bylo první opravdové vystrašení. Můžu si ji třeba odklenit do slova. Dobrý. On mě vyděloval, že jsem nějak trošku počítal. Já nechci nic minout, vole. I'm in medical. Keep going to the back exit. I'll contact you there. Ach jo.
si to zkoumali, no. Klasika. Ve všech filmech, ve všech hrách. Nejdeme po tvoru, musíme je vyzkoumat. Když už nám třikrát nadala na prdele, tak musí. Nebudu to tebe střílet, jsi. Náboje, takže si můžu dát nějaký fighting dole. Budu mít energetický modul, využití na něj. Found one of those gloves that Captain Ferris had. That's a grip. Bastard guards love to use it on us inmates. But it's good. It works on all sorts of things too. What's that? Go on, give it a go. Will do. Léče mě, ty vole, říkaj, že tady pro mě nemá ty vyléčení. Léče mě, ty vole. Medic centrum, ne na léče mě. Taky dobrá Čecha. Nevím, co to je, ale chci to. Pět nábojů, jo? Jsem asi plnej, jo? Kde ten modul vybitý?
on a essayé un peu aux étudiants. Aha, to jsem si vzal, ale to už nemám. Animací se to ztratilo, no aspoň, že z nich vypadly ty náboje. Ještě rád bych šel sem, ale... To už nevím, jak udělat. No, nechám to na potom. Chci dělat tu pouzičku, takže... A tím... Já zjistím, kdy mě to pak nalouduje, já nevím, jak jsou savey.